Rapper Tupac Shakur zahynul při přestřelce roku 1996 v pouhých 25 letech. Teď míří na Broadway muzikál, který je inspirovaný jeho životem. Jeho děj se odehrává v současné době ve Spojených státech a je příběhem dvou kamarádů z dětství, kteří zápasí jak se životem, tak se svými rodinami. Celý muzikál je provázen Tupacovou hudbou. Spolu s muzikálem vychází i řada skladeb, které Tupac za života nedokončil, anebo je sám nestihl vydat. Materiálu prý po sobě zanechal obrovské množství.